Než začneme, mám malou prosbu. Snažím se dosáhnout 1000 odběratelů. Je to pro mě velmi důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Je to jen malé kliknutí, ale pro mě obrovská motivace pokračovat ve tvorbě videí. Moc vám všem děkuji. Obec Rady byla nejkrásnějším místem v známé galaxii. Vznášela se v prostoru mezi 3 hvězdami. Křišťálové stěny odhalovaly nekonečnou tmu venku. Uvnitř seděli zástupci ze 47 různých druhů ve svých speciálních křeslech. Každé křeslo bylo vyrobeno pro jejich jedinečný tvar těla. Dnes se sešli, aby prodiskutovali problém. Problémem byli lidé. Ambasadorka Chen seděla na lidském křesle. Byla to drobná žena s šedivými vlasy a unavenýma očima. Mluvila už 3 hodiny. Nikdo už neposlouchal. Velkranský císař vstal. Byl vysoký, s modrou kůží a 4 pažemi. Jeho druh ovládal galaxii po 10 000 let. Podíval se na ambasadoru Chen, jako by byla brouk. Ambasadorko Chen, řekl. Jeho hlas byl chladný. Slyšeli jsme dost. Lidé obsadili 12 koloniálních světů v regulovaném prostoru. To není přijatelné. Vrátíte ty světy. Připojíte se k radě jako mladší členové, nebo vás donutíme. Chen pomalu vstala. Její ruce se třásly, ale ne strachem. Byla rozzlobená. Regulovaný prostor, řekla. Ty světy byly prázdné. Nikdo tam nežil. Našli jsme je. Postavili jsme tam domovy. Vychovali jsme tam děti. Císař mávl jednou rukou. Ostatní 3 ruce zůstaly složené. Byl to gesto odmítnutí. Ty světy byly vyhrazeny, řekl, pro budoucí použití. Rada rozhoduje, kdo se může usadit kde. Nepožádali jste o povolení. Jste nováčci. Musíte dodržovat pravidla. Chen se rozhlédla po komoře. 47 druhů. Ani jeden nevypadal přátelsky. Všichni si mysleli to samé. Lidé jsou mladí. Lidé jsou slabí. Lidé se podřídí. Dovolte mi vyprávět vám o lidské historii, řekla Chen tiše. Můj druh bojoval války 1000 let. Bojovali jsme o jídlo. Bojovali jsme o půdu. Bojovali jsme o myšlenky. Mnohokrát jsme se téměř zničili. Císař se zasmál. Znělo to jako lámání skla. Proto nás potřebujete, řekl, abychom vás civilizovali. Máme pravidla pro válku. Žádné útoky na civilisty. Žádné ničení infrastruktury. Když ztráty dosáhnou 15%, poražená strana se vzdá. Všichni jdou domů. Velmi jednoduché, velmi civilizované. Chen se usmála. Nebyl to milý úsměv. Z našich válek jsme se naučili jiné lekce, řekla. Naučili jsme se, že někdy je vzdání horší než smrt. Naučili jsme se, že když vám někdo ohrožuje domov, bojujete vším, co máte. Naučili jsme se, že pokud nemůžete vyhrát, zajistíte, aby nemohl vyhrát ani nepřítel. Zástupci rady se na sebe podívali. Nerozuměli. Císař udělal gesto. Jeho hlavní vojenský poradce přistoupil vpřed. Byla to také velkranka, oblečená v uniformě pokryté medailemi. Pošleme flotilu do vaší kolonie Nová Perth, řekla poradkyně. Je to vaše nejnovější osada. Žije tam jen 50 000 lidí. Vzdají se. Pochopíte, že odpor je marný. Chen na chvíli zavřela oči. Myslela na Novou Perth. Krásná zelená pole. Děti si hrají na ulicích. Její neteř tam žila. Pokud zaútočíte na Novou Perth, řekla, budete toho litovat. Císař se znovu zasmál. Je to hrozba? Celý váš druh má možná 200 válečných lodí. My máme 10 000. Bude to rychle. Chen sebrala své dokumenty. Šla ke dveřím. Potřebuji poslat zprávu, řekla, do Nové Perth. O 3 dny později dorazila velkranská flotila k Nové Perth. 300 lodí. Dost na dobytí 20 světů. Admirál Korvax velel flotile. Byl sebejistý. Bojoval ve 12 válkách. Jeho druh nikdy neprohrál. Když se blížili k planetě, senzory zaznamenali něco podivného. Města byla prázdná. Žádná světla, žádné tepelné podpisy, žádní lidé. Evakuovali se? Řekl Korvax. Dobře, usnadní nám to práci. Přistaňte s jednotkami. Zabezpečte infrastrukturu neporušenou. Můžeme ji prodat. Jeho komunikační důstojník zvedl jednu ruku. Admirále, přijímáme přenos z povrchu planety. Dejte to na obrazovku, řekl Korvac. Objevila se lidská tvář. Mladý muž, asi 25 let, měl na sobě civilní oblečení. Za ním bylo vidět to, co vypadalo jako bunkr. Jmenuji se Michael Chen, řekl muž. Guvernér Nové Perth. Přišli jste si pro náš svět. Mám pro vás zprávu.
Zvedl malé zařízení. Mělo červené tlačítko. Poslední 3 dny jsme se připravovali, řekl Michael. Každá budova v každém městě má výbušniny. Každý důl, každá továrna, každá farma. Zakopali jsme jaderná zařízení do tektonických zlomů. Zamořili jsme vodu. Spálili jsme pole. Zničili jsme vše cenné. Admirál Korvat zíral na obrazovku. Blufujete, řekl. Nezničili byste svůj vlastní svět. Michael se usmál. Byl to stejný úsměv, který použila ambasadoru Chen. Tohle už není náš svět, řekl. Chcete ho tak moc? Můžete ho mít. Všechny rozbité kousky. Stiskl tlačítko. Planeta explodovala. Ne najednou. Nejprve detonovala jaderná zařízení v zlomových liniích. Země se rozestoupila. Vytryskla láva. Pak explodovala města. Tisíce náloží detonujících v sekvenci. Atmosféra se vznítila. Velkronská flotila byla příliš blízko. Sutiny zasáhly lodě jako kulky. Kovové úlomky cestující neuvěřitelnou rychlostí. 100 lodí zemřelo během 1. minuty. Dalších 50 ve druhé. Admirál Korvat sledoval umírání své flotily. Jeho loď se otřásala nárazy. Sirény ječely. Členové posádky křičeli. Nemohl mluvit. Nemohl myslet. Toto nebyly racionální bytosti. Byly to monstra. Jaký druh ničí svůj vlastní svět? Jeho loď přežila sotva. 1/3 jeho flotily byla pryč. Zbytek byl poškozen. A pod místem, kde kdysi zelený svět, byla jen oheň a popel. Zpátky na zemi přišla zpráva. Byla vysílána všem druhům v radě. Ambasadoru Chen promluvila. Toto je lidská odpověď na válku, řekla. Její hlas byl chladný a prázdný. Chcete naše světy? Pojďte si je vzít. Pojďte si vzít popel. Pojďte si vzít jed. Pojďte si vzít radioaktivní prach. Nedáme vám nic než ruiny. Nedáme vám nic než smrt. Odmlčela se. Nebojujeme války o dobytí území, řekla. Bojujeme války, abychom naučili lekce. A naše lekce je jednoduchá. Nechte nás na pokoji, nebo všechno spálíme. V obecní komoře nikdo nemluvil. Začali válku. Mysleli si, že to bude snadné. Mysleli si špatně. Válka právě začala a galaxie se brzy dozví, co znamená bojovat s lidmi. Lidská odpověď na válku. Spálit všechno. Zprávy z Nové Perth se šířily galaxií během hodin. Každý druh slyšel stejný příběh. Lidé zničili svůj vlastní svět, místo aby se vzdali. Obrazy byly děsivé. Krásná zelená planeta se proměnila v kouli ohně a popela. Galaktická rada se sešla na nouzovém zasedání. Císař Velkranů stál před nimi. Jeho 4 ruce se třásly vztekem. Jsou šílení, křičel. Zabili své vlastní lidi. Zničili všechno. Jaká monstra to dělají? Ambasadoru Chen seděla ve svém křesle. Vypadala unaveně. Nevyspala 3 dny. Nikdo nezemřel, řekla tiše. Všechny jsme evakuovali. 50 000 lidí. Všichni v bezpečí. Všichni živí. Zničili jsme jen budovy a půdu. Císař se k ní otočil. Jeho tvář byla temná hněvem. Zničili jste celou planetu. Zdroje, infrastrukturu. Trvalo by nám desítky let, než bychom to všechno postavili. Chen vstala. Její hlas byl klidný, ale tvrdý. Ano, řekla, to je pointa. Přišli jste ukrást to, co jsme postavili. Zajistili jsme, že nezbylo nic k ukradení. Chcete nás dobít? Dobře, ale nic nezískáte. Každý svět, který vezmete, vás bude stát víc, než stojí za to. Delegátka z druhu Traxianů vstala. Byla malá a pokrytá fialovou srstí. Její druh věřil v mír. Určitě najdeme mírové řešení, řekla. Více násilí povede jen k většímu utrpení. Chen se na ní smutně podívala. Přála bych si, aby to byla pravda, řekla Chen. Ale vaše rada požadovala naši kapitulaci. Vyslal jste válečné lodě na náš svět. Nedali jste nám jinou možnost, než bojovat. Císař udělal gesto odmítnutí. Pak vyhlásíme plnou válku, řekl. Vezmeme všech vašich 12 kolonií. Zablokujeme zemi. Naučíte se, že vzdor má následky. Chen pomalu kývla. Velmi dobře, řekla. Ale pamatujte na tento okamžik. Pamatujte, že jste si to vybrali. Až uvidíte, co se stane dál, pamatujte, že jsme vám dali každou šanci zastavit. Vyšla z komory. Za ní rada začala plánovat svou válku. Na zemi, v tajném vojenském zařízení hluboko pod zemí, stála admirála Sara Okonkwo před místností plnou důstojníků. Byla to vysoká žena s tmavou pletí a šedivými vlasy. Službu v armádě sloužila 40 let. Viděla mnoho válek. Nová Perth byla jen začátek, řekla. Její hlas byl silný a jasný. Rada si myslí, že jsme slabí.
Myslí si, že se zlomíme. Myslí si to špatně. Stiskla tlačítko. Uprostřed místnosti se objevil hologram. Ukazoval lidský prostor, 12 koloniálních světů označených modře, felkranský prostor červeně, stovky červených světů. Toto je doktrína nula součet, řekla. Toto je naše nová vojenská strategie. Princip je jednoduchý. Pokud nemůžeme vyhrát, nikdo nevyhraje. Pokud nemůžeme mít naše světy, nikdo nic nedostane. Mladý kapitán zvedl ruku. Admirále, říkáte, že bychom měli zničit všechny naše kolonie? Okonkwo kývla. Ano, každá kolonie, ke které se nepřítel přiblíží, bude evakuována a zničena. Ale to není vše. Zničíme i jejich světy, zamoříme jejich vodu, spálíme jejich lesy, kontaminujeme jejich půdu. Chtějí totální válku, dáme jim totální zničení. V místnosti zavládlo ticho. Důstojníci se na sebe dívali s šokovanými výrazy. Jiný důstojník promluvil. Byl starší s mnoha medailemi na uniformě. Admirále, s veškerou úctou, to je šílenství. Mluvíme o ničení celých světů, miliard civilistů. Okonkwo se k němu otočila. Její výraz byl tvrdý. Evakuujeme civilisty, kdykoliv to bude možné, řekla. Nejsme vrazi, ale pokud odmítnou evakuaci, je to jejich volba. Naše historie nás naučila jednu lekci. Když se vás někdo snaží zničit, musíte být ochotni zničit všechno, abyste přežili. Sherman to pochopil, Truman to pochopil. Nyní to musíme pochopit my. Rozhlédla se po místnosti. Nepřítel si myslí, že válka je hra, řekla. Mají pravidla, limity. Očekávají, že se vzdáme, když to bude těžké. Ale lidé nehrají podle těchto pravidel. Bojujeme, dokud nevyhrajeme, nebo zajistíme, aby prohrál každý. Během následujícího měsíce se vzorec stal jasným. Veltranská flotila se přesunula, aby obsadila lidskou kolonii Nová Harmonie. Když dorazili, planeta byla prázdná. Každá budova byla nastražena výbušninami. Každý důl byl zavalen, každý zdroj vody byl otráven. Planeta explodovala, když se přiblížili. Zkusili to znovu u Nového Bostonu. Stejný výsledek. Prázdná města. Totální zničení. Nic nezbylo než pustina. Pak Nové Chicago. Nové Toronto. Nové Bombaje. Svět za světem se proměnil v popel a jed. Veltranské vojenské velení to nemohlo pochopit. Každá válka, kterou kdy bojovali, následovala stejný vzorec. Dvě strany bojovaly. Jedna strana prohrála. Poražená strana se vzdala. Obě strany šly domů. Zdroje a území změnili ruce. Každý znal pravidla, ale lidé byli jiní. Nevzdávali se. Zničili všechno. Nedodržovali žádná pravidla. Admirál Korvax seděl na své velitelské lodi. Zestárl o 10 let a 2 měsíce. Jeho tvář byla vyhublá. Jeho oči byly prázdné. Další svět zničen, hlásil jeho druhý důstojník. Nová Berlín. Totální ztráta. Žádní přeživší. Žádná infrastruktura. Nic zachranitelného. Korvax zavřel oči. Kolik lodí jsme ztratili? Zeptal se. 42, pane. Pole trosek bylo větší, než se očekávalo. 42 lodí. A to pro nic. Ani jediná budova nebyla obsazena. Jen ruiny a smrt. Korvax otevřel komunikační kanál do veltranské metropole. Vaše veličenstvo, řekl, musíme přehodnotit naši strategii. Každý svět, který vezmeme, nás stojí víc, než získáváme. Ztrácíme lodě, ztrácíme vojáky, nezískáváme nic. Toto není válka. Toto je vzájemné ničení. Císař se objevil na obrazovce. Vypadal rozlobeně. Navrhujete, abychom se vzdali? Zeptal se císař. Navrhuji, abychom skončili, řekl Korvax. Než se to zhorší. Nesmysl, vykřikl císař. Nemůžeme ukazovat slabost. Musíme je zlomit. Vezměte jejich domovský svět. Vezměte samotnou zemi. Korvax ucítil v hrudi mrazivý strach. Vaše veličenstvo, řekl pomalu. Pokud zaútočíme na zemi, budou jí bránit vším, co mají. A pokud prohrají, zničí ji. Raději odpálí celý svůj planetu, než aby ji dostali do našich rukou. Císař lhostejně mávl rukou. Blufují. Žádný druh by si nezničil svůj domovský svět. To je sebevražda. Korvax myslel na Nový Perth, na Novou Harmonie, na všechny zničené světy. S veškerou úctou, vaše veličenstvo, řekl, neblufují. Mezitím se lidské lodě jako duchové pohybovaly vesmírem. Nebojovali v žádných velkých bitvách. Napadali zásobovací linie. Ničili palivová skladiště. Zasáhli výrobní zařízení na nebráněných světech. Každý týden ztratila další kolonie velkronů elektrárnu nebo čistírnu vody,
nebo sklad potravin. Nic dramatického. Nic, co by se dostalo do zpráv. Jen pomalé, vytrvalé ničení infrastruktury, která udržovala civilizace naživu. Členové rady se začali obávat. Války se takhle nevedly. Války měly být čisté, organizované, omezené. Tohle byl chaos. A pomalu, tiše, další členové rady začali stahovat svou podporu. Thraxiané stáhli své lodě, pak Zelnorové, pak Krajtové. Druh po druhu, druhy rozhodli, že tato válka nestojí za tu cenu. Velkronské impérium zůstalo samo. A lidé teprve začínali. Velkronský lid jim říkal zahradní světy. 7 dokonalých planet roztroušených po jejich impériu. Každá z nich byla rájem. Modrá obloha, čistá voda, lesy, které se táhly tisíce mil. To nebyly jen kolonie. To byla posvátná místa. Velkronské impérium tyto světy formovalo po tisíce let. Naimportovali zvířata ze stovky různých planet. Vysadili stromy, kterým trvalo staletí, než vyrostly. Písemníci psali o jejich kráse. Umělci malovali jejich krajiny. Děti se o nich učili ve škole. Na 3. zahradním světě, Velcara Prime, kráčela Lady Zira po svém rodinném sídle. Byla stará podle velkronských měřítek téměř 400 let. Žila na tomto světě celý svůj život. Její pravnuci si hráli na zahradě za ní. Obloha byla dokonalá modrá. Teplota byla přesně příjemná. Květiny kvetly v barvách, které nikde jinde v přírodě neexistovaly. Zaslechla rozhlasové vysílání na svém komunikačním zařízení. Válka s lidstvem pokračuje. Naše síly obsadily další lidskou kolonii. Jak se očekávalo, lidé před ústupem vše zničili. Celkové ztráty jsou minimální. Škody na infrastruktuře jsou kompletní. Lady Zerath smutně zavrtěla hlavou. Taková škoda. Takové barbarství. Lidé zjevně civilizaci nerozuměli. Toho večera seděl poručík Marcus Webb v malé lodi, která se vznášela v temnotě mezi hvězdami. Kolem něj bylo 19 dalších lidí. Měli na sobě černé brnění. Nenosit žádnou identifikaci. Oficiálně neexistovali. Webbovi bylo 26 let. Vyrůstal na Novém Perthu. Pamatoval si zelená pole a čistý vzduch. Pamatoval si svou malou sestru, jak honí motýly. Pamatoval si den, kdy se evakuovali. Den, kdy zničili svůj svět. Jeho sestra byla teď v bezpečí. Žila na zemi, ale jeho domov byl pryč. Změněn na popel a jed. Kapitánka Rodriguez promluvila tiše. Operace Ragnarok začíná za 2 hodiny, řekla. Jsme jedním z 30 týmů. Každý tým cílí na zahradní svět. Naším cílem je Velcara Prime. Promítla hologram. Krásná planeta. Modrá a zelená a dokonalá. Toto není vojenský cíl, pokračovala Rodriguez. Nejsou zde žádné obrany, žádní vojáci, jen civilisté. Ale tento svět je pro ně důležitý. Je kulturní, posvátný. Jeho zničení je zasáhne víc než ztráta stovky vojenských základen. Jeden z vojáků zvedl ruku. Kapitánko, evakuujeme nejprve civilisty. Rodriguez se na chvíli odmlčela. Vysíláme varování, řekla. Dáme jim 24 hodin na evakuaci. Poté nasadíme biologickou zbraň. Kdo zůstane, zemře se svým světem. Loď stichla. Každý voják pochopil, co se chystají udělat. Toto nebyla obrana. Toto byla pomsta. Toto byl teror. Ale pamatovali si i své vlastní světy. Pamatovali si, jak sledovali hořet své domovy. Pamatovali si, jak rada požadovala kapitulaci. Pamatovali si, jak se velkronský císař smál jejich velvyslanci. Webb promluvil tiše. Oni to začali, řekl. Přišli na naše světy. Požadovali, abychom se vzdali všeho, co jsme vybudovali. Zvolili si válku. Ostatní vojáci přikývli. Nelíbilo se jim, co se chystají udělat. Ale udělali by to stejně. O 24 hodin později obdržela Lady Zerath nouzové vysílání. Lidská tvář se objevila na všech obrazovkách na Velcara Prime. Lidé Velcara Prime, řekl člověk. Jsem kapitánka Rodriguez z velitelství speciálních operací lidstva. Máte 24 hodin na evakuaci tohoto světa. Za 1 den nasadíme biologickou zbraň, navrženou speciálně pro velkronské ekosystémy. Zničí veškerou rostlinnou hmotu. Otraví veškerou vodu. Učiní tento svět neobyvatelným po dobu 10 000 let. Lady Zerath se s hrůzou dívala na obrazovku. Toto není vojenský cíl, pokračovala Rodriguez. To víme. Ale váš císař napadl naše domovy. Zničil naše světy. Nyní poznáte, jaké to je. Máte 24 hodin. Doporučujeme evakuaci. Obrazovka zčernala. Na planetě propukl chaos. Někteří lidé tomu nevěřili. Lidé by to opravdu neudělali. Byl to blav.
Jiní se okamžitě začali balit. Panika se šířila městy a vesnicemi. Velkronská armáda poslala lodě, ale nic nenašli. Lidské úderné týmy byly příliš malé, příliš dobře skryté. Nebyly detekovatelné, dokud nebylo pozdě. O 23 hodin později se většina populace evakuovala. Miliony uprchly na orbitu, na jiné světy. Kamkoliv, jen ne sem. Ale někteří zůstali. Lady Zerat zůstala. Byla příliš stará na to, aby začala znovu. Toto byl její domov. Žila zde po mnoho let. Pokud to bude nutné, zemře zde. Seděla na své zahradě a čekala. Přesně v určený čas byla nasazena biologická zbraň. Drobné stroje, neviditelné pouhým okem, se šířily atmosférou. Dotýkali se každého listu, každé stébla trávy, každé kapky vody. Účinek byl zpočátku pomalý. Rostliny se začaly vadnout. Voda se zakalila. Obloha se mírně změnila barvu. Pak se to zrychlilo. Během týdne byl každý strom mrtvý. Každý les byl šedý a bez života. Voda byla jedem. Půda byla kontaminovaná. Zvířata umírala po milionech. Lady Zerat sledovala svou zahradu umírat. Květiny zhnědly. Tráva se změnila v prach. Ryby v jejím jezírku plavaly k hladině. Zemřela o 3 dny později. Jed ve vodě. Jed ve vzduchu. Nebyla sama. Tisíce velcrinů, kteří odmítli evakuovat, zemřeli se svým světem. A nebyla to jen Velkara Prime. Všech 7 zahradních světů obdrželo stejné varování. Všech 7 zahradních světů bylo zničeno. 30 týmů. 7 cílů. Úplný úspěch. Velkronský lid sledoval, jak jejich posvátné světy umírají. Viděli obrazy z oběžné dráhy. Ráj se změnil v pustinu. Lesy se změnily v prach. Oceány se změnily v jed. Poručík Webb byl zajat o 2 týdny později. Jeho loď při extrakci selhala. Velkronská armáda ho našla. Přivedli ho do výslechového zařízení. Sám admirál Korvax ho přišel vyslýchat. Proč? Zeptal se Korvax. Jeho hlas nebyl rozzlobený, jen unavený, zmatený. Ty světy nebyly vojenské cíle. Byly to kulturní místa, posvátná místa. Proč jste je zničili? Webb se na něj podíval přes vězeňskou bariéru. Přišli jste na Nový Perth, řekl Webb tiše. Požadovali jste, abychom se vzdali svého domova, svého světa, místa, kde si hráli naše děti. Řekli jste kapitulujte, nebo zemřete. Mysleli jste, že to prostě přijmeme. Odmlčel se. Teď víte, jaké to je, pokračoval Webb. Vaše zahradní světy jsou pryč. Vaše posvátná místa jsou jed. Váš ráj je popel. A to je teprve začátek. Spálíme každou zahradu v galaxii, než před vámi poklekneme. Korvex na něj zíral. Jste monstra, řekl. Webb aktivoval svou sebevražednou pilulku, než ho mohli zastavit. Zemřel během několika sekund. Jeho poslední slova byla prostá. Vy jste to začali. Napříč galaktickou radou sledovali ostatní druhy s hrůzou. Traxiané formálně odstoupili od války. Zelnorové stáhli své lodě. Kratové zavřeli své hranice. Druh po druhu se členové rady rozhodli, že nechtějí mít s tímto konfliktem nic společného. Velkronské impérium bylo samo a lidé přicházeli. Velkronský císař stál ve své trůnní síni. Byl sám, kromě admirála Korvexe. Oba vypadali vyčerpaně. Oba vypadali starě. Kolik světů jsme ztratili? Zeptal se císař tiše. Všech 7 zahradních světů, řekl Korvex. Plus 12 průmyslových kolonií, 23 zemědělských světů, 31 těžebních operací. Lidé zničili vše, čeho se dotkli. Císař zavřel oči. A kolik lidských světů jsme obsadili? Žádný, vaše veličenstvo. Každá lidská kolonie, ke které se přiblížíme, je zničena, než dorazíme. Neobsadíme nic než ruiny. Císař otevřel oči. Měli v sobě zuřivost. Pak zaútočíme na samotnou zemi, řekl. Ukončíme tuto válku. Přinutíme je kapitulovat. Korvex ucítil chladný strach. Vaše veličenstvo, musím vám to rozmluvit. Pokud zaútočíme na zemi, zničí ji. Dokázali, že by raději zemřeli, než aby kapitulovali. Je mi to jedno, vykřikl císař. Shromážděte velkou flotilu. Všechny lodě, které máme. Zničíme lidský domovský svět a ukončíme tento noční můru. Korvex sklonil hlavu. Jak si přejete, vaše veličenstvo? O 3 týdny později se shromáždila největší vojenská flotila v galaktické historii. 10 000 velkronských válečných lodí. Každá loď, kterou si impérium mohlo dovolit. Trvalo dny jen to, než se seřadili do formace. Admirál Korvac stál na můstku vlajkové lodi. Podíval se na displej ukazující tisíce lodí. Mělo by ho to naplnit mocí. Místo toho cítil strach.
Na zemi sledovala admirálka Sarah O'Connell, přibližující se velkronskou flotilu. Každý senzor je sledoval. Každá vojenská základna byla v pohotovosti. Každý věděl, co přichází. Stála ve válečné místnosti hluboko pod Ženevou. Kolem ní důstojníci monitorovali displeje. Všichni byli tiše. Všichni se báli. 10 000 lodí, řekl tiše její druhý důstojník. Máme 200 v solárním systému. To je nemožné. O'Connellová se mírně usmála. Pak s nimi nebudeme bojovat fér, řekla. Proveďte operaci Mars Gambit. 6 měsíců se lidstvo připravovalo. Zatímco velkronské impérium ničilo kolonie, lidští inženýři pracovali v tajnosti. Pracovali na Marsu. Mars. První lidská kolonie mimo Zemi. Lidstvo tam žilo 200 let. Miliony to nazývali domovem. Byl to symbol lidského úspěchu. A nyní se měl stát zbraní. Inženýři vyvrtali do Olympus Mons, největší sopky v solárním systému. Hluboko v jejím jádru zasadili fúzní nálože. V kanionovém systému Valles Marineris nainstalovali antihmotové bomby. Zařízení umístili na každém tektonickém slabém místě. Mars byl evakuován. Každý člověk, každé zvíře, každá cenná věc. Planeta byla prázdná, kromě automatizovaných obran a jednoho posledního překvapení. Celá planeta byla bomba. Velkronská flotila vstoupila do solárního systému. Minuli Jupiter. Pak pás asteroidů. Přiblížili se k Marsu. Korvax se zamračil, když jeho senzory ukázaly ustupující lidské lodě. Celá lidská flotila se stahovala zpět k Zemi. Opouštěli Mars bez boje. Admirále, lidé ustupují, hlásil jeho taktický důstojník. Pronásledujte je, nařídil Korvax. Nenechte je utéct. Flotila změnila kurz a sledovala lidské lodě pohybující se blíž k Marsu. Rudá planeta klidně seděla ve vesmíru. Tichá, čekající. Když byla velkronská flotila v optimální pozici, nahloučená při pronásledování lidských lodí, admirálka O'Connell dala rozkaz. Odpálit Mars. Otevřela vysílací kanál. Každý druh v galaxii to uslyší. Každý člen rady, každá civilizace. Toto je admirála Sarah O'Connellová z lidské obranné flotily, řekla. Její hlas byl klidný, chladný, konečný. Přišli jste do našeho slunečního systému. Ohrozili jste náš domovský svět. Požadovali jste, abychom se vzdali. Toto je naše odpověď. Stiskla tlačítko. Mars explodoval. Ne jako kolonie. Ty byly zničeny konvenčními výbušninami a jadernými zbraněmi. Toto bylo jiné. Fúzní nálože v Olympus Mons spustili řetězovou reakci v celé planetě. Antihmotové bomby vytvořily trhliny v samotném prostoru. Tektonická zařízení rozdrtila planetární kůru. Mars se rozpadl. Fragmenty o velikosti hor, kusy horniny a kovu zrychlující ve všech směrech. Uvolněná energie byla astronomická. Jako umírající hvězda v rychlém pohybu, velkrynská flotila neměla žádnou šanci. Byly příliš blízko, příliš natěsnané. Ruiny je zasáhly jako výstřel z brokovnice zblízka. Lodě umíraly po stovkách v prvních sekundách. Masivní kusy planetárních trosek prorážely trupy jako papír. Menší fragmenty vytvořily mračna střepin, které roztrhaly všechno. Admirál Korvax sledoval, jak jeho flotila umírá. Viděl lodě explodovat. Viděl je rozervané. Viděl je rozdrcené skalami o velikosti hor, pohybujícími se neuvěřitelnou rychlostí. Jeho vlastní loď byla zasažena. Na můstku poklesl tlak. Polovina jeho posádky zemřela okamžitě. Nouzové systémy se sotva spustily. Přes selhávající displeje viděl počet obětí. 98%, 9800 lodí zničeno. Za méně než 5 minut bylo 200 přeživších lodí zmrzačených, poškozených, sotva fungujících. A nyní se lidské lodě vynořily zpoza země, čerstvé, nepoškozené, připravené dokončit práci. Zbraně z lunární základny zahájily palbu. Rakety byly odpáleny. Energetické paprsky prořízly vesmír. Přeživší zemřeli rychle. Loď admirála Korvaca byla mezi posledními, které padly. Jak se mu selhával systém podpory života, jak se jeho loď rozpadala, slyšel poslední vysílání admirála Okonkvové. Obětovali jsme jednu z našich prvních kolonií, abychom vás zničili, řekla Okonkvová. Mars byl náš druhý domov. Žili jsme tam 200 let. Milovali jsme ho a zničili jsme ho, abychom vás zastavili. Odmlčela se. Když promluvila znovu, její hlas byl tvrdý jako ocel. To jsme ochotni ztratit, abychom vyhráli. Přemýšlejte o tom. Zeptejte se sami sebe, co bychom udělali našim nepřátelům. Zeptejte se sami sebe, zda to chcete zjistit.
Admirál Korvac zemřel v chladném vakuu vesmíru. Jeho poslední myšlenka byla jednoduchá, jasná. Měli jsme poslouchat. Měli jsme přestat. Měli jsme je nechat být. Po celé galaxii každá rasa s hrůzou sledovala. Lidé zničili celou planetu. Svou vlastní planetu. Jen aby vyhráli bitvu. Galaktická rada se sešla na mimořádném zasedání. Velkrynský císař nebyl přítomen. Zamkl se ve svých komnatách. Nemluvil, nejedl. Zíral na obrazy explodujícího Marsu a nic neřekl. Zástupce velkrynského císaře se postavil před radu. Vzdáváme se, řekla prostě. Žádáme o okamžité mírové rozhovory. Nikdo se nehádal. Nikdo nenamítal. Viděli dost. Neutrální stanice plula v prázdném vesmíru. Žádné zbraně, žádné obrany, jen místo setkání. Zástupci 47 druhů se shromáždili v hlavní komoře. Ambasadorka Chen seděla u lidského stolu. Admirál Okonkvová seděla vedle ní. Obě ženy vypadaly unaveně. Válka trvala 8 měsíců. Cítili se jako 8 let. Naproti nim sedělo velkrynské delegace v tichosti. Bez císaře. Abdikoval 3 dny po Marsu. Nyní vládla jeho dcera. Byla mladá. Sotva dospělá podle velkrynských standardů. Vypadala vyděšeně. Zprostředkovatel, traxijský diplomat jménem Vel, stál uprostřed komory. Jsme zde, abychom vyjednali mír, řekl Vel. Její hlas byl tichý, ale pevný. Tato válka stála obě strany draho. Je čas ji ukončit. Mladá velkrynská císařovna vstala. Její 4 ruce se mírně třásly. Jménem velkrynského impéria, řekla. Nabízím bezpodmínečnou kapitulaci. Přijímáme plnou odpovědnost za zahájení této války. Žádáme pouze o milost. Chen pomalu vstala. Nechceme vaši kapitulaci, řekla. Chceme uznání lidského území, uznání lidské suverenity a záruku, že se to už nikdy nestane. Císařovna rychle přikývla. Souhlasíme. Všechny lidské kolonie jsou uznány jako suverénní území. Rada udělí lidstvu plné členství a zavedeme nový zákon. Žádný druh nesmí zahájit konflikt s lidstvem bez jednomyslného souhlasu rady. Jeden z ostatních členů rady vstál, zástupce druhu Zelnerů. S úctou, řekl opatrně, musíme pochopit, co se stalo. Potřebujeme vědět, proč lidé bojují tak, jak bojují, aby se to už nikdy nestalo. Admirál Okonkvová vstala. Šla do středu komory. Mohu vysvětlit, řekla. Doktor Amara Osei je zde. Je to xenopsycholožka. Studuje lidskou i mimozemskou psychologii 30 let. Může vám pomoci pochopit. Drobná žena s tmavou pletí a šedými vlasy vystoupila vpřed. Doktor Osei se podívala na shromážděné delegáty. Základní nedorozumění, začala doktor Osei, spočívá v povaze samotné války. Pro většinu druhů v radě je válka ekonomickým výpočtem. Bojujete, dokud náklady nepřevýší přínosy, pak se vzdáte. Dodržujete pravidla. Omezujete ztráty. Válka je hra s vítězi a poraženými. Odmlčela se. Lidé nevidí válku takto, pokračovala. Pro nás je válka existenční. Bojujeme, jako by celá naše rasa zemřela, kdybychom prohráli, protože v naší historii to často platilo. Delegáti vypadali zmateně. Doktor Osei promítla hologram. Ukazoval zemi. Země je svět smrti, řekla. Všechno na naší planetě se nás snažilo zabít. Predátoři, nemoci, počasí, jiní lidé. Přežili jsme tím, že jsme byli nemilosrdnější než cokoliv jiného. Hologram se změnil. Ukazoval lidskou historii. Války, konflikty, genocidy. Bojovali jsme války 1000 let, řekla doktor Osei. Války, kde byly zničeny celé civilizace. Kde byla města vypálena, kde bylo zabito obyvatelstvo. Naučili jsme se, že kapitulace může znamenat vyhynutí. Tak jsme se naučili nikdy se nevzdávat. Člen rady přerušil, ale jistě jste se z toho vyvinuli. Dosáhli jste vesmíru. Dosáhli jste míru mezi sebou. Doktor Osei zavrtěla hlavou. Dosáhli jsme míru skrze vzájemně zaručené zničení, řekla. Vytvořili jsme zbraně, které mohly zničit celou naši planetu. Namířili jsme je na sebe. Řekli jsme si, pokud mě napadneš, zemřeme oba. A fungovalo to. Ale princip zůstal. Pokud nemůžeme vyhrát, zajistíme, aby všichni prohráli. V komoře zavládlo ticho. Druhy, které nikdy nezažili totální válku, se snažili pochopit. Když Velkrynové požadovali naši kapitulaci, pokračovala doktor Osei, spustili jste náš instinkt přežití. Ohrozili jste naše domovy, naše děti, naši budoucnost. Nechali jste nás s 2 možnostmi. Vzdát se a ztratit všechno, nebo bojovat vším, co jsme měli.
Podívala se přímo na Velkrinskou císařovnu. Mysleli jste si, že budeme dodržovat vaše pravidla? Řekla doktor Osej. Mysleli jste si, že se vzdáme při 15% ztrátách. Mysleli jste si, že přijmeme porážku s grácií, ale my neumíme přijmout porážku. Známe jen vítězství nebo smrt při pokusu. Císařovna tiše promluvila. Udělali jsme hroznou chybu, řekla. Soudili jsme vás podle našich standardů. Mysleli jsme si, že jste jako my. Mýlili jsme se. Doktor Osej přikývla. Ano, a to je lekce. Lidé nevedou války, aby získali území nebo zdroje. Vedeme války, abychom učili lekce. Naše lekce byla jednoduchá. Nechte nás být, nebo zajistíme, aby nikdo nevyhrál. Sedla si. Komora zůstala několik minut tichá. Konečně vstala ambasadorka Chen. Nechtěli jsme tuto válku, řekla. Snažili jsme se najít mír, ale když jste nás přinutili bojovat, bojovali jsme jediným způsobem, který známe. Úplně, totálně, bez milosti. Podívala se kolem sebe na všechny zastoupené druhy. Doufáme, že jste se z toho poučili, řekla Chen. Doufáme, že teď rozumíte. Lidstvo chce mír. Chceme s vámi obchodovat, učit se od vás, sdílet galaxii s vámi. Ale pokud nás ohrozíte, pokud napadnete naše domovy, spálíme všechno do základů, než se vzdáme. Smlouva byla podepsána o 3 hodiny později. Lidské území bylo uznáno a rozšířeno. Lidstvo získalo plné hlasovací právo v Galaktické radě. Byl přijat nový zákon zakazující nevyprovokovanou agresi vůči lidstvu. Ale skutečná změna nebyla napsána v žádné smlouvě. Byla v očích členů rady. Byla ve způsobu, jakým se nyní dívali na lidi. S bázní, s úctou, s pochopením, že některé druhy nedodržují pravidla. O 20 let později seděla mladá velkrinská studentka ve třídě. Její učitelka, stará žena, která prožila válku, učila historii. Učitelko, zeptala se studentka, můj dědeček byl admirál Korvax. Zemřel ve válce s lidstvem. Proč jsme s nimi bojovali? Co jsme doufali získat? Stará učitelka se smutně podívala na svou studentku. Bojovali jsme s nimi, protože jsme jim nerozuměli, řekla. Mysleli jsme si, že jsou slabí. Mysleli jsme si, že budou dodržovat naše pravidla. Mysleli jsme si, že válka je hra, kterou můžeme vyhrát. Promítla obrazy z války, zničené světy, explozi Marsu, tváře vojáků na obou stranách. Ale lidé si nehrají hry, pokračovala učitelka. Nebojují, aby získali území. Bojují, aby učili lekce. A jejich lekce byla brutální. Zničili své vlastní světy, než aby je vydali. Obětovali Mars, jednu ze svých prvních kolonií, jen aby zničili naši flotilu. Studentka vypadala zmateně. Ale proč? Proč se prostě nevzdali? Proč zvolili vzájemné zničení? Učitelka se smutně usmála. Protože pro lidi existují věci horší než smrt, řekla. Ztráta svobody, ztráta domovů, ztráta důstojnosti. Raději zemřou svobodní, než aby žili v řetězech. Raději vidí všechno hořet, než aby přijali porážku. Odmlčela se. To je lekce, kterou se váš dědeček naučil příliš pozdě, řekla učitelka. To je lekce, kterou se naučila galaxie. Nikdy neohrožujte lidstvo, protože se nevzdají. Nebudou vyjednávat. Nebudou dodržovat pravidla. Prostě zajistí, že všichni prohrají. Studentka se na chvíli zamyslela. Jsou lidé stále nebezpeční? Zeptala se. Učitelka přikývla. Ano, ale teď to víme. Teď je respektujeme. Teď je necháme být a jsou to dobří sousedé, pokud je neohrožujete. Na Zemi pracovníci pokračovali v dlouhodobém projektu obnovy Marsu. Trvalo by to staletí, ale lidé byli trpěliví. Měli čas. Ve své kanceláři v Ženevě si nyní již penzionovaná admirálka Okonkvová prohlížela obrazy Marsu před a po. Přemýšlela o ceně války. O ceně vítězství, kterého dosáhli. Naučili galaxii lekci. Ale vítězství chutnalo jako popel. Ambasadorka Chen, také v důchodu, seděla vedle ní. Obě staré ženy, obě unavené roky služby. Myslíte si, že to stálo za to? Zeptala se Chen tiše. Okonkvová se dlouho odmlčela. Přežili jsme, řekla nakonec. Zachovali jsme si svobodu. Naučili jsme je, aby nás nechali být. Stálo to za Mars? Za zahradní světy? Za veškeré ničení? Podívala se na svou přítelkyni. Nevím, řekla Okonkvová. Ale vím toto. Kdybychom to museli udělat znovu, udělali bychom to. Protože takový jsme. Nevzdáváme se. Nepřijímáme porážku. Všechno spálíme, než prohrajeme. Chen pomalu přikývla. Venku lidstvo pokračovalo v expanzi, budovalo nové kolonie, navazovalo nová přátelství, obchodovalo s jinými druhy, žilo v míru. Ale každý druh v galaxii věděl.
Každý člen rady si pamatoval. Každé dítě se učilo ve škole. Nikdy neohrožujte lidstvo, protože nevedou války, aby vyhráli. Vedou války, aby učili lekce. A jejich lekce je vždy stejná. Nechte nás být, nebo všechno spálíme. Děkuji, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste zde se mnou strávili. Právě teď směřujeme k prvnímu milníku. 1000 odběratelů. Pokud vás moje příběhy alespoň trochu oslovily, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat. Subscribe. Každý odběr je pro mě velkou motivací pokračovat a přinášet vám další hodnotné příběhy. Uvidíme se v dalším videu.